Ráno před Vyšnovským kostelem, kde probíhá právě mša. Pane Pavelčík, tak oni jsou přesní, že, v tom kostele? No to mohli být o nějakou minutu jako rychlejší, protože to by byla rezerva, než se dostaneme dole, tak to potrvá ještě. Díky. Můžeme se podívat na to uspořádání, Dobré ráno. Prajte. Dobré ráno. Tak rodičové, jak je to? Všecko dobré, v pořádku? Všecko parádně. Teď se musíme jít vyfotit. Teď se bude fotit. Všichni jdem důle za malým po zamalým. Maminka to také zvládá, jo? Výborné, určitě. Klesni si na moje co. To nevíš zavadit. Budu to organizovat, třeba se nedělat borde. Tam dělám hotel, no. Klesni si. Moši, děkuji, já to natáčám a bude to na YouTube, takže nenadávajte, nenadávajte si. Jo, to je taky hláška na hláška.